Kež by tví přátelé byli jako ty. Ale oni jsou jako já, jenom je musíš lépe poznat. Volám doktora Buzíka! Doktore Buzíku! Musím jít. Skvělý nápad, doktore Buzíku. Na zdraví. Čin, čin. Jako na koleji. Fajn, taky bych rád promluvil. Dobře. Rád bych něco řekl. Připravil jsem si to dneska. Dobře. Jo. Alane. Jasně. Ahoj. Co byste řekli výletu? Prý se tomu říká město hříchu. Vy to možná znáte, ale já se považoval za samotáře. Sám jsem sebe považoval za jednočlennou vlčí smečku. Ale když si má sestra přivedla Daga, věděl jsem, že patříme k sobě. A má smečka se tedy rozrostla. Takže jsme tam byli už dva. Napřed jsem tam byl sám a pak se ke mně připojil Dag. A před 6 měsíci, kdy mi Dag představil vás, řekl jsem si, tak moment, chlapče. A teď už to vím jistě. Moje smečka se rozrostla o další 2. Paráda. Pěkné. My 4 vlci spolu pobíháme po poušti v Las Vegas. Schánějí se striptérky a kokain. Dnes večer Jo? pronáším Co? příběh. Co tam máš? Co to děláš? Pokrevní bratři. Ale proč to děláš? Zatraceně. Tu máš. Ne, Alane, no ne. tak, Alane, No, ne. Stuarte. Nech toho zatraceně. Ale my se nebudeme řezat. Dej mi ten nůž. Pomalu. Děkuju, fajn. Moc ti děkuju. Jsi v pořádku, pohoda. Nepotřebuješ doktora? Je v pořádku, fakt. Vážně? Jo, jsem. Výborně. Alane, pojď sem, brácho. Pojď ke mně, Pako. Tak jo. Na noc, na kterou nikdy nezapomeneme. Yeah, here we go for the 100th time. Hand grenade pins in every line. Throw 'em up and let something shine. Going out of my fucking mind. Filthy mouth, no excuse. Find a new place to hang this noose. String me up from atop these roofs. Knot it tight so I won't get loose. Truth is you can stop and stare. Run myself out and no one cares. Dug the trench out, lay down there with a shovel up out of